na Albrechtickou huť. Co jsi dělal? Všechno? Co všechno? Přichází mladý sklář. Ty chluchu divoká, ty nás tu všechny zmrzačíš. Co tady očumuješ, že máš co na práci? Ty kopu tě odsaď až na dvůr. S výjimečným talentem. Líbí se vám to, pane Glossmister? Kde ses to naučil? A brzy se stane i otcem. Slavná rodinná sága. Tak ty si tady oslavuješ, jo? Ježišmarja, je po něm. Zvolejte doktora. Synové a dcery Jakuba Skláře. Ve středu v 21.45 na Joy Family.